Tento film odráží ducha i historický význam biblických příběhů. Některé z nich však byly částečně pozměněny. I řekl Hospodin Abrahamovi: Vyjdi ze země své i z domu otce svého do země, kterou ti ukážu. Hallmark uvádí Na počátku, část první. Jsi s námi, Bože. Nic. Blízký východ, přibližně 2000 let před naším letopočtem. Žádná voda tu není. Na noc nám vystačí. Zůstane. Můj lid se začíná bouřit, stričku. Dohlédni, aby vodu rozdělili spravedlivě. Jak nařizuješ? Také mezi naším lidem to už začíná vřít, pane. Mluví pravdu, můj muži. Řekněte jim, ať rozdělají ohně a připraví jídlo. Udělej, co říká Eliezere. Vy všichni, poslouchejte mě. Dobře víte, co nám Bůh nařídil, ale vy Boha neznáte. Jediné, co znáte, jsou tyto modly. Kdo stvořil zemi, na níž sedíte? Kdo stvořil skály a nebesa? Snad tohle? Tahle hlíněná hračka? Ne, to byl Bůh. Jediný Bůh. Jediný pravý Bůh. Mám vám ten příběh vyprávět? Zavřete oči. Na počátku nebylo nic. Byla jen temnota.
i řekl Bůh, budiš světlo! Bůh oddělil světlo od tmy. A toto světlo nazval dnem. A tmu zase nazval nocí. To vše se stalo prvního dne. Druhého dne Bůh řekl, budiš obloha uprostřed všech vod. Nechť tato obloha odděluje vody od vod. A tuto oblohu nazval Bůh nebem. Třetího dne řekl Bůh, nechť se vody spojí dohromady a objeví se i pevnina. I stalo se tak. Nazval tedy Bůh svou zemí. A vody, které spojil dohromady, nazval mořem. A viděl Bůh, že je to dobré. I řekl Bůh. Řekl, sploď země trávu. I bylinu vydávající sémě. A ovocné stromy všeho druhu. Čtvrtého dne. Řekl Bůh, budiš světla na nebesích, která budou osvětlovat zemi. Nechť tato světla oddělují den od noci a jsou tady na znamení časů, dnů a let. Pátého dne řekl Bůh, nechť vody splodí mnohá živá stvoření. I požehnal jim Bůh, řka, ploďte se a množte se a naplňte vody i zemi. Šestého dne řekl Hospodin, stvořím člověka, lidstvo k obrazu svému. I stalo se tak. A viděl pak Bůh všechno své stvoření. A viděl, že je to velmi dobré. Byla tedy stvořena nebesa i země a na ní množství živých tvorů. A sedmého dne Bůh odpočíval. Bůh stvořil člověka z prachu země. Nazval toho člověka Adamem. Z těla Adamova odebral Bůh žebro a stvořil z něj ženu. A proto muž opouští svého otce i svou matku a bere si ženu, s níž je spojen v jedno. Adam tuto ženu nazval Evou. Bůh pro ně na východě stvořil rajskou zahradu. Byli nazí, ale nestyděli se. Uprostřed rajské zahrady rostl strom vědění. Vědění dobrého i zlého. I řekl Bůh Adamovi, můžete jíst ovoce ze všech stromů, kromě jediného stromu vědění. Jeho plody jsou vám zapovězeny, ochutnáte-li je, zemřete. V rajské zahradě žil i had, který byl ze všech tvorů nejlstivější. Had začal Evu svádět.
ochutnej plody ze stromu vědění. Nezemřeš, otevřou se ti oči a budeš jako samotný Bůh, který dokáže rozeznat dobro i zlo. I pojedla Eva plodu. A dala ochutnat také Adamovi. Oči se jim otevřely. A oni spatřili, že jsou nazí. Styděli se a snažili se před Bohem ukrýt. Jak by se jim to mohlo podařit? Bůh je objevil. Oblékl je do šatů. A vyslechl, co had způsobil. Potom Bůh hada proklel. Po břiše se budeš prasit a prach se mě pojídat. Adama a Evu vyhnal Bůh z rajské zahrady. A v okamžiku, kdy je vyhnal, do světa vstoupilo zlo. A Kain, Adamův syn, zabil svého bratra Abela. Vy všichni jste potomky onoho prvního muže Adama. Já, Abraham, jsem potomkem jeho syna Seta. A Noema, který vyrobil archu, která se plavila na vlnách za velké potopy, kterou kdysi Bůh na lidstvo seslal. To on vás stvořil. Slyšte, co mi Bůh nařídil. Vyjdi ze svého domu do země, kterou ti ukážu. A vyhledej můj svatý zákon, aby z této zemi mohl žít ve spravedlnosti a v míru. A já ti požehnám a povýším tvé jméno. A staneš se příkladem a požehnáním pro lid. Požehnám těm, kteří žehnají tobě. Zatratím ty, kteří tě zatracují. V tobě najdou požehnání všechny čeledi země. Já věřím v Boží hlas. Následuji jeho přikázání. Uvěříte v Boha i vy? Já v Boha věřím! Já v Boha věřím! Najdi si svoje pastviny! Na tyhle nemáš právo! Mám na ně stejné právo jako ty! Můj pán a tvůj pán jsou si rovni! Tvrdí, že Lot je rovný Abrahamovi? To tedy není! Přijde čas, kdy můj pán bude výš než ten tvůj. Abraham je podhodník! Pozor, rabane! Víš, co se říká? Žádná země není! Žádný bůh není! Ten stařec je šílený! Eliezere! On tě urazil. Takhle ničemu nepomůžeš. Viděl jsi to? Takhle ho tím kamerem chtěl praštit. Tak běž, to stačí. Musíte mi věřit, bylo to tak. Nemůžu to opravdu. Málem mě zabil.
Já jsem byl v právu. Já jsem to viděl, opravdu. Bylo to tak. Raban má pravdu, můj muži. Kde je ta země, kterou nám přislíbil? Synovče! Od chvíle, co jsme tady, je k nám Bůh milostivý. Naše stáda se rozrostla. Pastvin však není dostatek. A proto mezi tvým a mým lidem vypukly sváry. Hádky však propukat nesmílo te. Jsi má krev a miluji tě jako vlastního syna. Nadešel čas, musíme se rozdělit. Dávám ti na vybranou, zvol si svou zemi. Půjdeš-li doleva, já půjdu doprava. Půjdeš-li doprava, vydám se doleva. Můj pane. Ach, tolik mě to trápí. Nebylo jiné cesty. Kdybych ti byla dala syna, necítil bys takovou bolest? Neobávej se, Abrahame. Jsem s tebou. Tvá odměna bude veliká. Co mi chceš dát, můj pane? Jsem stále bezdětný. Nemám dědice. Až zemřu, připadne vše, co mám cizím lidem. Pohledni vzhůru. Spočítej hvězdy, dokážeš-li to. Žádný člověk je nespočítá. A právě tak se nikdo nebude moci dopočítat tvých potomků. Nic z toho, co je tvé, nepřipadne cizím. Dědicem tvého domu bude tvůj vlastní syn. Můj vlastní syn? Věříš v to? Ano. Věřím v tebe. Dobře víš, že ti děti dát nemohu. Radíš mi, abych si pořídil konkubínu? Mnoho mužů má konkubíny. Ten zvyk znáš. Můj zvyk to není. Ne. Nikdy jsem kromě tebe žádnou ženu nechtěl. Mluvíš hlouposti. Já věřím v Boha, věřím, že nám požehná synem. Jak? Jak? Pokud nepojmeš jinou ženu. Záro, miluji jen tebe, nikdy jinou ženu nepojmu. Musíš, pokud se má Boží slib vyplnit. Mým jediným přáním bylo dát ti děti. Já to vím. Ano, a znám i tvou velikou bolest. Ale Sáro, nikdy tě milovat nepřestanu. Milosrdná slova. Pravdivá slova. Protože nikdy nepojmu jiné ženy. Potom tomu nerozumím. Ani já ne. Ale věřím. Je mladá a silná. Dala by ti zdravé dítě. O čem to mluví, žena? Navíc je krásná. Hagar?
Nemyslíš, že je krásná? Je to přeci tvá služka, je to Egypťanka. Vykládáš hlouposti. Co na tom záleží? Vezmi si mou služebnou Hagar a nedopusť, aby se nesplnil Boží slib. Alespoň skrze ní pak budu mít syny. Nabízím ti a ty mne nazýváš bláznem. Musíš mít dítě. Teď už to vím jistě. Vejdi k ní. Ještě dnes. Šest. Říkáš šest? Má cena je 10. Tvoje možná, ale ne moje. 7. 10. Už zase mi odmlouváš? To tedy ano. Ticho! Nebudu sticha. Uděláš, co ti nařizuji, nebo? Nebo co? Chceš mě být? I když nosím pod srdcem dítě tvého muže. Co se děje? Obětuji ti svou čest a jaká je má odměna? Nechce mě poslouchat. Kdykoliv něco nařídím, okamžitě začne odmlouvat. Mám toho dost. Ta práce je moc těžká, čekám přece dítě. Má žena zůstává mou ženou a ty zůstáváš její služebnou. Musíš ji poslouchat. Hagar! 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 8. Dám ti jich 8. 10. Hagar? Neboj se, Hagar. Vrať se. Porodíš syna, nazveš ho Ishmael. Bude z něj lovec. Jeho ruce budou proti všem a ruce všech proti němu. Máš syna. Bůh mě vyslyšel. Dávám mu jméno Ishmael. Sáro, připrav jídlo, rychle. Kdo je to?
Kde je tvá žena, Sára? Tam, je ve stanu. Porodí syna. Syna? Ano. Proč se smála, když jsem řekl, že porodí syna? Nesmála jsem se. Existuje snad zázrak tak veliký, že by ho Bůh nedokázal vykonat? Cítíš to? A znovu tady. Je to jen tvá fantazie. Cože? Oh, jak můžeš o něčem takovém žertovat? Protože tomu nedokážu uvěřit. Tlač, matku, tlač. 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 Je to syn. Mám syna! Syna! Dávám mu jméno Izák! Tvůj Bůh mi nadělil krásný smích. Úplně každý, kdo se o tom dozví, se mi bude smát. Existuje snad zázrak tak veliký, že by ho Bůh nedokázal vykonat. Ismaeli? Jdi pryč! Říkám, jdi pryč! Co udělal? Ublížil snad někomu? Odveď ho pryč! Miluje tvého syna, miluje ho jako bratr. Bratr? Vždyť jsou to bratři. To jen ty jsi plná nenávisti. Nenávidíš mého syna. Nenávidíš mě. Jdi už! My tě nepomlouváme za zády. Ani ti neubližujeme, přesto nás nenávidíš. Ztrať se mi už z očí. Jdi. Odejdi, prosím. Pojď. Pojď, Ismaeli. Zbav se té otrokyně a jejího syna. Můj syn Izák se nikdy nebude dělit o dědictví se synem otrokyně. Nesnesu pohled na ni, na jejího syna. Nemohu je vystát ani okamžik. Odejít? Kam mám odejít? Hagar, od počátku tomu všemu vládne boží ruka. Kam bych měla jít a jak bych měla žít? Dostaneš všechno potřebné. Je to přece tvůj syn. Všechno je z boží vůle. Musíš věřit. Dáváš přednost Izákovi před Ismaelem. Tomu já věřím.
Abrahame. Abrahame. Jsem tu! Vezmi svého syna Izáka, kterého miluješ. Jdi na místo, které ti ukážu, a obětuj ho tam jako zápalnou oběť. Mého syna? Ano, tvého syna. Proč mi to nařizuješ? Proč? Proč? Bez chyby. Bez poskvrnky. Odnes ho zpět ke stádu. Nerozumím ti. Jsi připraven, synu? Ano, otče. Pokud ale nevezmete jehně, jak chcete připravit zápalnou oběť? Je čas jít. S Bohem, matko. Bůh s tebou, můj synu. To je to místo. Jak připravíme zápalnou oběť, otče? Nemáme jehně. Bůh sám si opatří své jehně. Jdi nahoru první, já přijdu. Zůstaňte tady. Můj syn a já se pomodlíme a vrátíme se. Je to hotovo. Musíš mne svázat, otče. Kdyby mne zradila odvaha. Musíš, otče.
Nevstáhni ruku svou na chlapce. Ani mu jinak neubližuj. Teď vím, že tvá víra je ryzí, neboť bys Bohu obětoval to, co je ti ze všeho nejdražší, svého jediného syna. Otoč se a uvidíš oběť, která Boha uspokojí. Proč nejde Izák? On přijde. Podej mi vodu, můj muži. Jak sladce chutná. Jak dlouhá byla naše cesta. A jen jednou jsem se na tebe skutečně rozeněvala. Já vím. Byl bys ho zabil? Ano, zabil. Jediného syna. Ano. A nevíš, muži můj, jak moc jsem se na Boha hněvala. Nenáviděla jsem ho. Vyřkla jsem to. Ulevilo se mi. Dostane se mi odpuštění. Ty o tom pochybuješ? Znáš ho tak, jak já ho nikdy nepoznám. Jak bychom ho mohli znát? A přesto každému dal za úkol, aby ho poznal. Aby vyhledal jeho zákon, aby ho našel. Musíme ho najít. Jen tak můžeme žít, jak on si přeje. Jedině tak se můžeme stát příkladem a požehnáním pro lid. Ty jsi to dokázal, můj muži. Ne. Já jsem všechno jen začal. Život jednoho jediného člověka je příliš krátký. Ale náš syn a jeho synové a generace, které přijdou po nich, musí práci dokončit. Izáku, můj synu. Je čas. Otevři stan, můj muži. Je krásné vidět světlo. Nedokážu ho utěšit. Musí se oženit. Ne však s ženou kananejskou, ale s ženou jeho rodu. Půjdeš do Cháran. Budu mu dobrým strážcem. Nerozuměl jsi mi. Půjdeš tam sám. Izák zůstane tady.
Jak mohu já, pouhý sluha, vybrat ženu pro syna svého pána? Bůh vybere za tebe, Eliezere. Bůh sám mu zvolí ženu. Co jestli bude muset čelit nějakému vážnému nebezpečí? Otče, je to dlouhá cesta, že? Je. Říkám si, bude také krásná? Doufám, že bude. Mám dnes za sebou dlouhou cestu. Podáte mi vody? Tady máte vodu, pane. Díky. Jak se jmenuješ? Rebeka, dcera Betuelova. I moji velbloudi mají žízeň. Přiveď je, naplním koryto. Jmenuji se Lában. Tvůj pán Abraham je z našeho rodu. Můj děd byl jeho bratr. Náchor. Potom mi Bůh byl skutečně dobrým průvodcem. Než jsem došel ke studni, zastavil jsem se a chtěl se modlit. Spatřil jsem ženy jdoucí pro vodu. Řekl jsem Bohu, požádám je, aby mi dali napít. Ženy však k cizincům nedůvěřivé zřejmě odmítnou. Pokud však jedna z nich mi vodu nabídne, bude tou vyvolenou. A abych si byl jist, požádám o vodu i pro své velbloudy. Rebeka splnila vše a navíc je příbuzná s mým pánem. Pane, mohu Rebeku odvést sebou, aby se stala Izákovou ženou? Oh, jaký jsem hlupák. Tady jsou dary od mého pána pro rodinu Izákovi nevěsty. To je Izák? Ano. Vyprávěl ti, jak jsem nepřijel vybrat? Ano, vyprávěl. Bylo to dost zvláštní. Všechno ti musí připadat podivné. To ano, trochu. Jenom trochu? Je to velmi podivné. Ale věřím, že je to Boží vůle. Vážně? Ano.
Dal jsi mi toho v životě už tolik, otče. Příliš mnoho. Ale nikdy jsi mi nedal větší radost nežli nyní. Jsi s nevěstou spokojen? Spokojen, spokojen. Miluji jí z celého srdce, otče. Jsem šťastný, můj synu. Odpočíme si na chvíli. Je to velice krásná dívka. Je také velmi moudrá, otče. Ví věci, o kterých já neměl ani potuchy. Moudrost a vědomosti. Vědomosti, jakých dosahují lidé z města, jsou dvě různé věci, chlapče. Doufám, že má dobré srdce. Otče, má to nejlepší srdce ze všech. Otče. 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 Eliezere! Eliezere, rychle! Pokoj s tebou, Ismaeli. Bratře. Máme stejného otce. Jsme bratři. Nesmíme být nepřáteli. Prosím. Poslouchejte mne, synové. Toto mi oznámil Bůh. Až dosud jsem to ochraňoval v srdci. Moji lidé opustí toto místo a odejdou do jiné země. Stanou se zajatci. Budou trpět. A teprve po čtvrté generaci se vrátí a Bůh jim dá celou zemi. Podejte mi ruce. Pamatujte na velký úkol, který mi Bůh dal, když nařídil opustit Chárán. Hledat zákon, stát se příkladem a požehnáním. Komu požehnáš, otče? Izákovi nebo mě? Proč bych mu dával přednost před tebou? Nebo tobě před Izákem. Vaše cesty se rozejdou. Každý půjde jinam. Já požehnám veškerému svému lidu. Přijměte toto požehnání. Nechť vám Bůh daruje rosu nebes i bohatství země. Zrna i vína, hojnost. Izáku, hůl tvého otce. I počala Rebeka a blíženci byli v životě jejím. A byl Izák v 60 letech, když je porodila. A když dorostly ony děti, byl Jákob prostý muž a ve stanech bydlil.
Už jde. Ezaue! Ezau byl lstivým lovcem chodícím po poli. Nic zlého jsme neučinili. Dost, celý den putuji se svými stády, jsem unaven. Nenávidí nás. Řekl jsem vám dost. Den ode dne jsou nestydatější, šeptají se u studny a šíří o mě pomluvy. Řekni Ezauovi, ať je zapudí. Velmi je miluje. I ty je miluješ? Ne. Ne. Nedokázal jsi na ně ani pohlédnout, raději jsi oslepl. Nemohu je ani slyšet, a tak jsem ohluch. Je to Ezau. Pokoj s tebou, otče. Matko? Je to Ezauův hlas? Ezau, chtěl bych s ním být o samotě. Jistě, můj muži. Posaď se ke mně, můj synu. Synu můj, jsem blízko smrti. Nejsi jí blíž než posledně, když jsi mi vyprávěl totéž. Znáš svého otce velmi dobře, Zauje. Pravdou zůstává, že jsem starý a nemocný. Aby snad nedošlo k omylu a všechen lid se znal, že jsi mým prvorozeným před bratrem Jákobem. Proto ti dám ti své požehnání. Udělej toto. Vydej se na lov a z úlovku připrav lahodný pokrm, který mám rád. Přines mi jej a já ti požehnám. Polib mě, můj synu. Vždycky měl Ezau a radši, s tím se nedá nic dělat. Dá se dělat úplně všechno. Jdi a přines mi nejlepší kousek ze stáda. Kdo naučil Ezaua připravovat ten pokrm? Jeho matka. Připravím ho sama. Ty ho zaneseš otci a dostaneš požehnání. Ty budeš panovat bratru Ezauovi. Ale uslyší můj hlas a pozná, že nejsem Ezau. Nic nepozná, je skoro hluchý. Co když se mne dotkne, hned vše pochopí? Udělej, co ti říkám, Jákobe. Toto je nejlepší a nejdražší oděv tvého bratra. Skrývám ho u sebe. Ty jeho chetitky by ho jistě ukradly. Tak, podej mi ruku. To je Jákob. Jsem Ezau, otče. Skutečně? Slyším Ezauův hlas? Připravil jsem pokrm, který si žádal. Tak rychle. Před několika hodinami se teprve vydal na lov. Bůh mi přál šťastnou ruku. Pojď blíž ke mně, synu. Je to Ezau. Pojď ke mně a polib mě, můj synu. Ano. Ano, cítím pole z tvého šatu. A požehnám ti. Přijmi mé požehnání. Nechť ti lid slouží. Staň se pánem nad svým bratrem.
který se před tebou bude klánět. Druhé požehnání už pro mne nemáš, otče. Vždyť víš, že požehnání je jen jedno a že je posvátné. Nikdy se proto nemůže vzít zpět. Nedá se nic dělat. Vůbec nic. Jakob se stal tvým pánem. Není to tvá vina. Ne, byl jsi podveden. Odpočívej. Odpočívej, otče. Počkám, než otec zemře, a potom Jakoba zabiju. Dokud je otec naživu, Ezau mě jistě nezabije. Což nechápeš, jakou nad ním ty chetické ženy mají moc. Tak co mám dělat? Musíš odejít. Ale kam? Do Cháranu. Do domu mého bratra Labana. Nebude to nadlouho. Chetické ženy se Ezauovi brzy zprotiví. Má dobré srdce, nebezpečí pomine. Jdi už. A Bůh tě provázej, můj synu. I tebe, matko. Pokoj s vámi. Pokoj s tebou. Neznáte muže jménem Lában? Lábana známe dobře. Kde bych našel jeho dům? Tamhle je Ráchel, jeho dcera. Děkuji vám. Pokoj s tebou. Pokoj s tebou. Jsi Ráchel? Dcera Lábanova? To jsem. Potom jsme příbuzní. Já jsem Jakub, syn Izáka a Rebeky. Sestry mého otce? Musím mu to oznámit, počkáš, pane? A co tvé stádo, sestřenko? Chceš-li, pohlídám ti ho. A rád? Tamhle je Leo. To je Jakob. Je pohledný. Je ještě hezčí, než si říkala, Ráchel. Kolik má můl? Myslím, že jen jednu. A kolik sloužících? Neviděla jsem žádného. Podivné. Jeho otec Izák je považován za movitého. A náš otec ho chce jistě oženit s jednou z nás. Se kterou? No... Já jsem nejstarší. Jakobe, chceš u nás chvíli zůstat nebo hned? Pane Lábane, ať se na tvůj dům usměje štěstí. Schovával jsem to pro tebe. Egyptská práce. Jak vidíš, ta nejjemnější. Hodí se pro šaty pro nevěstu. Pro tebe jen za 5 mincí, můj pane. Co myslíš ty, Jakobe? Vypadá dobře. A cena ujde. Pošli mi to domů. Můj pán je štědrý. Smlouval bych s ním a pořídil to levněji. Pak mi prosím odpusť, strýčku. Myslel jsem, že tě ten muž zná a cení si tě příliš vysoko, než aby tě zkoušel oklamat. Věř mi, že mě jen tak někdo neoklame. Aha,
Tady jsou mé dcery. Lea, nejstarší, ta teprve umí smlouvat. Ale ty, zdá se mi, dáváš přednost Ráchel. Myslím, že ji miluješ. A kdyby, k čemu by to bylo? Nemám za co bych si nevěstu mohl koupit. Pravda, to je opravdu velká překážka. Dala by se však překonat. A jak by se dala překonat? Můžeš pro mne 7 let pracovat. Budu tě živit, ale nebudeš dostávat peníze. Jsi chytrý, Jákobe. Mohl bych na tobě dobře vydělat. A to mi jako cena za nevěstu úplně postačí. Souhlasíš s tím? Souhlasím. Musíš ji velmi milovat. Celým srdcem, stříčku. Jak už jsem řekl, nenechám se oklamat. A tak sloužil Jákob po 7 let. Pij, co hrdlo ráčí. Ještě jednou ne? Dokola, no tak. Nechte mě, já nechci, puste mě. Pojď. No tak, pojď. Musím tě zavést k nevěstě. Má nevěsta. Má nevěsta. Ať tě bohové obdaří mnoha syny. Leo! Zůstaň. Strávil jsi se mnou noc, nevzpomínáš si? Jsme muž a žena. Jak jsi mi to mohl udělat, otče? Zamkli mě v matčině pokoji. Nepustili mě ven. Ty jsi mě uvěznil! Svou vlastní dceru! Dost, děvče! Ne, já budu mluvit! Tak poslechneš mne, ven! Ne! Řekl jsem ven! Není zdejším zvykem, aby se mladší dcera vdávala před starší. Měl jsem to vědět. Mluvilo se jen o ceně za nevěstu. Její jméno nikdo nevyslovil. Úmluvu jsem neporušil. Vlastně máš pravdu, strýčku. No tak. Lea je výborné děvče. Chytré, bystré a vyrovnané. A krásné. Bude ti dost dobrou ženou. Usaď se s ní, dej jí své srdce, vymaš Ráchel ze svých myšlenek. Víš jako já, že nemůžu. Mám jí poslat ne. Pryč? Budeš nešťastný. Ne, budu-li mít naději. Tak ty chceš Ráchel také. Ano. Uzavřeme stejnou úmluvu. 7 let. Výborně. Ale musíš přísahat na domácí bohy, že mne nechceš oklamat. Nevěřím v ně. Pravda, nevěříš. Budu přísahat svému bohu. Jedinému. Budu-li hrát falešně, zabij mě. Smíš se s ní oženit, až skončí Lane svatební týden. Ano, stričku. Potom jsme domluveni. Ráchel! I vyplnil Jákob týden Lane a dal mu Lában dceru svou Ráchel za manželku. Proč se na něj nezlobíš? Čemu by má zloba posloužila? Má to, co chci já.
To jediné, co si přeji. Stále tomu nerozumím. Cestou jsem měl sen. Viděl jsem obrovský žebřík, který se vypínal až do nebes. Veliké množství božích andělů z něj sestupovalo a zase stoupalo vzhůru. Procitl jsem. Věděl jsem, co to znamená. A co? Přece to, že nebe a země jsou spojeny. A Bůh žije mezi námi. Nepoznán, nespatřen, ale on nás vidí. On nás zná. Plakal jsem. Styděl jsem se, protože jsem tak krutě oklamal svého bratra. Pro svoji nenávist, pro svůj strach. Proto, že Bůh zná tajemství mého srdce. Přísahal jsem, že se změním, že se stanu mnohem lepším. A Bůh mi byl milostiv. Otevřel mi srdce, abych se do tebe zamiloval. Ale to byl trest, Jakobe. Neměl s čím bys nevěstu vyplatit. Byla to zkouška. A to, že mne tvůj otec oklamal, ještě těší. Ale já obstojím. Prosím tě, můžeš mi odpustit, než umřu, můj synu. Milovala jsem tvého bratra víc než tebe. Doznávám to. Nemohla jsem si nijak pomoci. Odpustíš mi. Stále ho miluješ víc, matko. Ano, to je pravda. A také jsem za to byla strašně potrestána. Už nikdy ho nespatřím. Nikdy. Vidíš, umírám, ale stále pro něj pláču. Ne, ne, díky. Ale no tak, dopřej si ještě. Tak jdeme. Za nevěsto? Ano, pojďte. Ať ti Bůh dopřeje mnoho synů. Tentokrát to není podvod. Daří se ti velmi dobře. Pod tvým dohledem se má stáda rozrostla. Žádný muž v Cháranu nemá větší. A teď je na čase ti za tvou práci zaplatit. Loučit se s penězi je dost bolestivé. Moc bolestivé. Neplať mi tedy. Dovol mi, abych si odvedl část stáda. Jak bychom si ho ale rozdělili? Věřím ti, jako ty věříš mně, ale vždy existují pochyby o spravedlnosti dělení na obou stranách. Uděláme to jednoduše. Vezmi nejlepší, všechny jednobarevné, beze skvrn. A já si vezmu ty ostatní, strakaté. Podle barvy se potom snadno pozná, komu náleží který kus. K nespravedlivému dělení nemůže dojít. Souhlasíš? Ano, souhlasím. Co to děláš, Jurebe? Tato zvířata nejsou jednobarevná, patří Jakobovi. Ne, sestro. Než se úmluva odpřísáhne, patří otci. Ale ty je kradeš. Co pak to nevidíš? Už zase tě oklamal.
Odvádějí strakatá ke svým stádům, abychom nemohli odchovat mladé. Zůstanou nám jen ta jednobarevná, která musíme odevzdat otci. Když spojíš dvě jednobarevná zvířata, Ráchel, samce a samici, jak bude vypadat jejich mládě? Asi stejně. Ne. Taková dvě zvířata mívají často potomky strakaté. Viděl jsem to mnohokrát. A ještě něco. Ta strakatá jsou silnější, rychleji se množí, mají slačí maso, mnohem měkčí rouno a lepší kůži. Ty jsi nás oklamal. Tvá stáda se rozrůstají. Máš muže a ženy, sloužící i zlato, a my nemáme nic. To ne, tvá vlastní hloupost a zahálka tě oklamali, Jorebe. Ne já. Já jsem úmluvu s tvým otcem dodržel. Podvodníku! Pozor. Poslouchá mě množství mužů, více než tebe a tvé bratry. Uvidíme. Co řekl, je pravda. Naši úmluvu skutečně dodržel. Je chytřejší než já. Je to podvodník. Okradl nás stejně jako svého bratra. Je to zloděj. A co mám dělat? Zabij ho a vezmi vše, co mu patří. Zabij! Ano, šli tudy, pane. Odešli v noci, otče. Všechno vzali s sebou. Stáda, zlato, úplně všechno. Ale my je přemůžeme, otče. Ano! Jákob, nesmlouvej s ním, otče, skoncuj s ním. Jakou úmluvu nabízíš tentokrát, Jákobe? Já jsem svůj slib dodržel. Tvé dcery a jejich děti. Zabiješ je kvůli jejich ničemným bratrům? Čím ti potom bude tvé bohatství? Jak ti bude, až uvidíš, jak jejich krev skrápí skály a vpíjí se do písku? Nebude ničím. Vrátíme se do Cháranu. Ne! Chceš se mi postavit? Jak se opovažuješ? Teď musím jít za Ezauem a požádat ho o odpuštění. Jsem sluhou tvého bratra Jákoba. Přináším od něj dary. Co ode mne můj bratr chce? Chce se s tebou setkat. Kde je můj bratr? Na druhé straně řeky. U brodu, v Džaboku. Říct bratrovi, že se s ním setkám zde. Zítra opolední. Jak pán poroučí? Opolední. Ano, můj pane. Má sebou své bojovníky. Je jich mnoho. Převeď náš lid na tuto stranu řeky. Já půjdu za ním. Jak poroučíš, pane? Půjdu s tebou. Ne, zůstaň s ostatními. Musím být sám. Musím se dozvědět, co ode mne Bůh chce. Mé srdce nesmírně touží po usmíření s bratrem, ale hlava říká, že mi hrozí velké nebezpečí. Že mne může zabít. I tebe. Naše děti. A náš lid.
Zůstaňte tady. Ezaue. Tvůj otec Izák je mrtev. Vem si ji. Patří ti po právu. Jak mi můžeš odpustit, Ezaue? Byl jsem s matkou, když umírala. Viděl jsem její muk. Jakou cenu zaplatil. To stačí. Vem si. Jákob pak bydlil v zemi kananejské. Miloval Josefa nad všechny syny své, neboť ve stáří svém splodil jej. A udělal mu plášť mnoha barev. Vypadáš dobře. No není nádherný? Ukaž jen se podívejte. Sáhněte si na něj. Benjamíne, co říkáš? Jak se ti líbím? Jsi hrdý na svého bratra, který nosí tak krásný plášť? Sedíme jako ulití. Vidíte tu látku? Ty barvy! Podívejte se! Otče, proč dáváš Josefovi přednost před ostatními? Přednost? Víš, máš možná vlastně pravdu, Judo. Má nadání, kterého si velmi cením. Ale vlastně možná, že mám nejraději Benjamin. Je můj nejmladší. Jeho matka je mrtvá, ale mně se zdá, že v něm žije dál. Pravda ale je, že miluji tebe i tvé bratry stejně jako Benjamina a Josefa. A ty říkáš hlouposti, Judo. V noci se mi zdál další sen, otče. Musíme ho slyšet? Pověz nám o něm. Viděl jsem slunce, měsíc a 11 hvězd. A všichni se přede mnou ukláněli. Vysvětlení je takové. Vysvětlení je jasné. Ten sen se mi nelíbí, Josefe. Tvoje rodina by se před tebou měla klanět, ale to je přece neslýchané. Zbytečně plýtváš silou, Rubene. Říkám ti, že je vyschlá. Musíme dojít k jezeru v Sichem. Nebuď blázen. Zvířata se potřebují napít. Zvířata se potřebují napít. Do Sichem je to půl dne. Nemáš víc rozumu nežli osa. Simeone! Dost! Jen ho nech, blázna. Dost, Judo! Podívejte. Náš milovaný bratříček. Pokoj s vámi, bratři. Pokoj s tebou, Josefe.
Otec mne poslal, abych se přesvědčil, že je vše v pořádku. Jak vidíš, je tady sucho. Sucho? Jak to? V Sychem je přeci voda. Vidíš, Ruben, sám jsi to slyšel. Žádné sucho tu není. Ta studna je vyschlá. No jistě. Podívejte, je vlhké. Ta studna není vyschlá, je jen ucpaná pískem po bouři. Vaše nechápavost mne zaráží. Slezte dolů, chvíli kopejte a najdete vody, co hrdlo ráčí. Ty nám ji vykopeš. Dost! Tohle nesmíte! Nechte ho být! Judo! Dolů s ním, dolů! Dejte mu zabijuče! Ne! Ne! Josefe! Josefe! Kde je? Co jste s ním udělali? Ty! Ty jsi ho zabil. Zabil? Co bych z toho měl, kdybych ho zabil? Náhodou šli kolem otrokáři na cestě do Egypta. Ne! A jak to chceš vysvětlit otci? Našeho ubohého bratra napadla šelma, odnesla tělo a sežrala ho. Našli jsme jen toto. Ne. Přemýšlej trochu. Chceš snad zradit své bratry, Rubene? Kvůli tomu rozmazlenci. Je to pravda? Je to pravda? Je to pravda, otče. Na českém znění spolupracovali Petr Pelcer, Jaroslava Brousková, Daniela Bartáková, Radka Malá, Lucie Kožinová, Kristýna Jelínková, Jakub Sajc, Pavel Rýmský, Bohdan Tůma, Stanislav Lehký, Zdeněk Hes, Ernesto Čekan, Jiří Zavřel, Filip Švarc, Martin Stránský, Luděk Čtvrtlík, Jiří Král, Jana Vacková, Jiří Akrman, Karel Sýkora, Zuzana Pultrová a Hana Krtičková. Pro Hallmark vyrobilo studio Impala. Tento film odráží ducha i historický význam biblických příběhů. Některé z nich však byly částečně pozměněny.
Hallmark uvádí Na počátku, část druhá. Vzácnost, pane Putifare, vzácnost. Hebrejec z kmenů pastevců žijící v horách na severu. Je chytrý a samá šlacha jako všichni jeho lidé. A jistě z něho bude vynikající otrok, jen co se můj pán vypořádá s jeho strašlivou hrdostí. Skutečně vzácnost. Je přeci známo, že tito horští pastevci nikdy své příbuzné do otroctví neprodávají. Na severu je mír, nemůže být ani válečným zajatcem. Jak jsi k němu přišel? Koupil jsem ho od jeho bratrů. Můžeš to dokázat? Zdá se mi to podivné. Neutratím své peníze, dokud si nebudu jist, že jsi ho koupil legálně. Tady je smlouva a tady značky jeho bratrů, pane. Jak si tím mohu být jist? Je to pravda, můj pane. Bratři mě skutečně prodali. Jsou to jejich značky. Ten otrok mluví. Tak co, muži, koupil jsi? Něco neobyčejného. Hebrejce. Je tak trochu hubený. Doufám, že jsi neprohloupil. Jsi čestný. Jen blázen by si je nechal, můj pane. Víš, že to byla zkouška? Hlupák rozhodně nejsi. To nedokazuje, že jsem čestný. Čest má člověk vepsánu v očích. Tohle víno skoro chutná jako hnůj. Já všiml jsem si, že se víno uchovává pod širým nebem, pane. Vážně? Ano, stojí na přímém poledním slunci. To možná způsobuje trpkost. Jsem velitelem stráží samotného faraona, krále všech králů. Zahrnuje mne svými neustálými požadavky a já tak vůbec nemám čas na svoji vlastní domácnost. Na účty a záznamy o svém jmění. Jakou práci si vykonával, než tě tvoji bratři prodali? Stejně jako všichni jsem se staral o otcova stáda. Ale nejvíc jsem miloval studium. Studium? To je dobré. Skvělé. Běž do kuchyně, dají ti tam najíst. Josefe, proč tě tvoji bratři prodali? Žárlili na mě. Jsem k ním nespravedlivý. Rozhněval jsem je, vina byla i na mé straně. Můžeš jít. Zdá se, že obchod byl úspěšný. Umí číst, psát i počítat. A navíc je čestný. Skvělé. Opravdu. Dnes se musí prodat, ale nic za ně nedostanu. Ovce rodí, ale mají málo vlny. A jejich maso by nežral ani pes. Kůže mých, kos, je také k ničemu. A navíc nemají ani mléko. Pastviny mají dobré, nejlepší. Potom musí být chyba v chovu. Kdyby můj pán nakoupil dobré samce, stádo by bylo kvalitnější. A pán by na tom viděl.
Dřív neměl pan Putifar ze svých státem měří nic. A teď, jaké máš tajemství? Znám lidi, kteří by ti dobře zaplatili. Jsem otrokem svého pána. Nemám právo prodávat. Poslouchejte, moji podaní. Ode dneška budete všichni podřízeni Josefovi. Budete ho poslouchat. Ve všem. Tak jako mne. Vše, co mám, dávám jemu. Aby nad tím vládl a dobře spravoval. Bude se zodpovídat pouze mě. Rozuměli jste? Ano, pane. Josefe, můj manžel je v paláci. Sloužící budou mlčet. Počkej chvíli a pak za mnou přijď. To nemohu, má paní. Jsi velmi pohledný, Josefe. Velmi výjimečný. Nejsem první, kdo ti to říká. Možná ne. A ty? Co pak nezatoužíš po ženě? Jistě, že ano. Prosím tě, abys přestala, paní. Nesmíš odporovat jen proto, že ti můj manžel straní. Jsi stále otrokem, mohu tě snadno zničit. Tak to udělej. Bude to lepší, než zradit Boha a svého otce. Josefe! Josefe, odpust mi. Odpust mi, mluvila jsem v hněvu. Pověz mi o svém otci. Jmenuje se Jákob, že? Ano. Je už dost starý. Ale stále silný. A plný moudrosti a energie. Zná Boha lépe než kdokoliv jiný. Už od dětství mi předával své vědomosti. V tom tedy uspěl. Vaše odloučení pro tebe musí být těžké. To ano. Miluji ho z celého srdce. Nezoufej, Josefe. Nikdy nezoufej. Počkej chvíli a potom za mnou přijď. Mohla být lež. Není to snad jeho roucho a nedal si mu ho ty sám? Jak se mi tedy dostalo do rukou, pokud ti lžu, můj muži? Říkám ti, že jsem nepokusil násilím získat a když jsem se bránila, ve strachu utekl. Josefe! Strčte ho za mříže.
Zvykneš si na ně. Za chvíli je ani neucítíš. Nenapadlo by tě, čím jsem býval. Ale ne, už je to tu zas. Vrchním šentířem samotného faraona, krále všech králů. Měl jsem ovšem nepřátelé, kteří mi velmi záviděli. Spíš byli unaveni z těch tvých věčných blábolů. Často mě pomlouvali u faraona. Samé lži, jedovaté lži. Ale on jim uvěřil. Jsem nevinný člověk. Jistě, všichni jsme přece nevinní. Kde je tvůj bůh teď, Josefe? Josefe, možná bys mi mohl vyložit můj podivný sen. V tom snu jsem spatřil révu se třemi výhonky. Vypučeli a vykvedli a splodili nádherné hrozny. Držel jsem faraonovu číši a mačkal jsem hrozny. Její šťáva tekla rovnou do číše a... Ticho! Ty, půjdeš se mnou. Šmik. Dělej! Už ti svůj sen asi nevyloží, vrchní šenkýři. Toto jsou má stáda. Starej se o ně. Za to dostaneš určitá privilegia. Vlastní místnost, dobré jídlo. Myslím, že můj pán by se mohl obohatit i jinak. Jako správce může zapojit vězně do práce a výtěžek z jejich práce si ponechat. Ano. Vězni hladoví a trpí nemocemi, jsou na práci slabí a můj pán z nich nemá žádný užitek. Kdyby jim můj pán dal dobré jídlo a čisté přístřeší, bohatě by vydělal. Opovažuješ se se mnou smlouvat? Odveďte ho! Faraon zjistí, že jsi nevinný. Potom budeš propuštěn. Stane se to přesně za 3 dny. Takový je můj výklad tvého snu. Děkuji ti, Josefe. Tak dobře. Chci rychlý zisk. Toto je tvoje. Smíš to nosit. Pokud bych si mohl vyčistit tohle, raději bych v tom zůstal. Proč? Proto, aby mne můj pán znovu neponížil pro mou marnivost. Opravdu, přesně 3 dny. Odkud máš tu svoji zázračnou moc? Přeji ti mnoho štěstí. Nezapomeň na mne. Za co tě platím? Platím tě za to, abys rozluštil tajemství mých snů, aby mne neděsili a nemučili a neokrádali mne o spánek. A přesto mi můj sen nedokážeš vyložit. Proč? Výsosti. Ticho! Výsosti, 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 znám. Znám jednoho muže, který dokáže vykládat sny. Přístup k jeho výsosti. Vstaň. Dozvěděl jsem se, že vykládáš sny. Někdy, výsosti.
pokud si to Bůh přeje. Zdálo se mi toto. Viděl jsem 7 tučných krav, které se přišly napít k řece Nilu. Byla to zdravá zvířata, pěkná na pohled. Potom jsem spatřil 7 hubených krav. Na pohled odpudivých. Jejich kosti prorážely kůži a jejich oči hrůza. A potom se hubené krávy pustily do těch tučných. Trhali jim maso z těla hnícíma zubama. Drtili jejich kosti do prachu a žrali je. A ohromnými jazyky chlmtali potoky krve. Tak co? Poslyš tedy výklad. 7 tučných krav je 7 let s hojnou sklizní. 7 hubených krav je 7 let hladu, která budou následovat. Zásoby z let hojnosti budou spolikány, jako hubené krávy spolikaly ty tučné. Egypt bude umírat hladem. Tvoje výsost však může lid před hladem zachránit. Jak? Z každého roku hojnosti odeber 1/5 sklizně a uchovej. Nemožné. Bylo by třeba postavit obrovská skladiště, celé 1000. A navíc své lidi znám, podváděli by všichni. Dá se to zařídit, výsosti. Lidé to dokážou, pokud budou oplývat moudrostí a pílí. A pokud jim dáš moc. Moc? Ty máš tu moc vykládat sny. Jakého umění přitom používáš? Žádného, výsosti. Tato moc je mocí mého boha. Ne moje. Tvá výsost má pravdu. Je to nemožné. Nejsem si jist. Jako vrchní ministr tvé výsosti vím, že je to nemožné. Putifere, řekni, co o tom muži Josefovi víš. Tomuto muži svěřuji veškerou moc v Egyptě. Pode mnou. Na důkaz toho mu na prst navléknu tento prsten. Bude se jmenovat Safenat Paneach. Stal se vaším pánem. Tedy, klaňte se mu! Pominulo 7 let hojnosti a počalo 7 let hladu přicházeti, jak byl Josef předpověděl. Došli jsme až za Sychem. Nic tam není. Studny jsou vyschlé. Dokonce i řeka. Musíte jít do Egypta. Všichni. Tam se dá jídlo koupit. Je drahé. Co záleží na ceně, Judo? Zlata máme dost. Toho se nenajíme. Máš ostrý jazyk, Benjamin. Až příliš na své mládí.
počkej, až mě uvidíš smlouvat s těmi Egypťany, Simeone. Ty tam nepůjdeš. Otec řekl všichni. Neslyšel jsi ho? Jsi ještě moc mladý, Benjamin. Možná jsem mladší než bratři, ale rozumu mám víc. Zůstaneš tady. Jsi k němu příliš schovývavý, otče. Můj pane Safenat Paneo, můj lid umírá. Prosím, pane, prodej mi potraviny, ať přežije. Má na zaplacení. Má, můj pane. Můžeš si koupit, co je ti třeba. Můj pán je velký a milosrdný. Odkud přicházíte? Ze země Kaneánské, ze severu. Můj pane Safenat Paneo. Vypadáte jako špehové. Špehové, můj pane. Ano. Přicházejí sem zjistit, jestli země oplývá bohatstvím nebo trpí. Je-li Egypt silný nebo slabý? Ne, můj pane. Jsme čestní lidé. Synové Jakobovi. Na severu je sucho. Přišli jsme nakoupit jídlo pro náš lid. Neseme zlato. Vy, pastevci, hlady netrpíte. Jste příliš chytří. Musíte být špehové. Ne, můj pane. Přísahám, že jsme čestní lidé. Je váš otec Jákob ještě naživu? Ano, je, můj pane. A kolik má synů? 11, můj pane. 11? Já jich vidím 10. Bratr Benjamin je ještě chlapec. Na cestu byl příliš mladý. Prodám vám jídlo. Ovšem jen tolik, kolik váš lid bezprostředně potřebuje, abyste se opět vrátili do Egypta. Až se vrátíte, přivedete sebou svého bratra. Ty. Jak se jmenuješ? Simeon, můj pane. Zajměte ho! Nechám si ho pro jistotu tady. Pokud brzy nepřivedete chlapce, pak zemře. Co to děláš? Nemáme už žádné jídlo. Musíme si upéct chleba. Máme před sebou dlouhou cestu. Musíme se najíst. Rubene? Těmi penězi jsme platili. Jestli se stala nějaká chyba. Ne, synové, nebyla to chyba. Egypťané to udělali schválně, aby vás mohli nazvat zloději. Je to past. Nepošlu Benjamina. Otče. Ticho. Jestli mě nepustíš, můj bratr Simeon jistě zemře. A jestli ano? A jestli ti ublíží? Dočkám se velmi brzy a v mukách svého hrobu. Už teď mě nenávidí, protože mě máš nejradši. Budou mě nenávidět ještě víc. Musíš mě tam poslat. Musíš. Můj pane. Hostina byla připravena, jak pán poručil. Teď právě jedí. Bez větší chuti ovšem. Kromě toho chlapce. Vstaňte, vstaňte. To je ten chlapec? To je Benjamin, můj pane.
Ano, je podobný ostatním. Nepodvedli jste mě. Když jsme tu byli minule, došlo k omylu. Ano, vím o tom. Nebyl to omyl. Piješ z mého poháru, Benjamine. Je opravdu nádherný, můj pane. Nikdy jsem podobný neviděl. Dal mi ho sám faraon. Prokázali jste poctivost. Vezměte si jídla, kolik potřebujete. Rubene, ke stolu. Teď mám konečně hlad. Jste. Tak, do toho. Bratři! Simeone! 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 Tak, za pohostinnost jste se odděčili z radou. Dobro oplácíte zlem. Můj pane, já přísahám na boha svého otce. Jsme nevinni. Ty možná. A tví bratři. Ale ten chlapec. Jak může být nevinný? Přísahám, že jsem. Tak kdo jej ukradl? Moji sloužící. Nebo já? Tak kdo? Případ je jasný. Můžete si vzít, co jste koupili, a vrátit se do své země. Ale chlapce si tu ponechám jako otrok. Prosím, to ne! Můj pane, prosím, prosím tě, nech ho jít. Vezmi si místo něj mne. Jeho ztráta by otce zahubila. Měli ještě jednoho syna, Josefa, a přišel o něj. Jak o něj přišel? V poušti. Roztrhali ho divoké šelmy. Bolest našeho otce byla strašná. Vezmeš-li mu Benjamína, zabiješ ho. Je to dobrý člověk. Nejlepší ze všech, moudrý a k tomu laskavý. Nechte nás! Žeš. Váš bratr Josef nebyl roztrhán. Ty a tví bratři jste ho prodali do otroctví. Tady je kupní smlouva. Písemný důkaz vaší zrady. Jak jsem k tomu asi přišel, co myslíte? Budete hádat? Rubene? Simeone? Já jsem Josef. Jsem váš bratr. Má matka byla Ráchel. Můj otec Jákob zápasil u brodu v Džaboku se samotným Bohem. Ne. Ano, Rubene. Jak bych to věděl, kdybych nebyl Josef. Ale ne, nemusíte se bát. Nechci vám ublížit. Jste nevinní, moji sluhové vám ten pohár vložili do vaku. Nemáte se čeho bát. Vidíte? Vidíte? Odpouštím vám. Vám všem. Jak nám můžeš odpustit? Všechno se událo z boží vůle.
On mne sem přivedl, abych zachránil otcův lid před hladem. O, Josefe. Simeone. Rubene. Všechno bude dobré. Judo. Judo. Běžte za otcem. Povězte mu, že jeho syn Josef je naživu. Řekněte mu, ať přivede svůj lid do Egypta, kde se může usadit. Benjamíne. Josef? A můj syn. Můj syn? Můj milovaný syn? Můj syn? Můj milovaný syn? Všichni zůstanete v Egyptě a budete žít se mnou. Já předávám ti Abrahamovu hůl. No, otče, bratři. Umřel Josef a všichni bratři jeho a všechen ten rod. V tom povstal král nový v Egyptě, kterýž neznal Josefa. Docela nás zaplaví. Tvá výsost na ně musí být přísnější než dosud. Jak? Trpí a snáší to. Beru jim zlato, nahromadí další. Trápí mě hlady a oni vzkvétají. Z každé rodiny vezmi malé chlapce hned po narození a zabijí je. Nic jiného nepomůže, výsosti. Staneš se. Jmenuji se Amram. Toto je moje žena Jochevet. Můj syn Aaron, má dcera Miriam. Kde je tvůj další syn? Bůh nás druhým synem neobdařil. Ne? Slyšel jsem, že tvá žena čekala dítě. Těhotná už ale není. Dítě se tedy muselo narodit. Chlapeček. Ne. Potom nám lhali. Lidé vám nic neřekli. Žádné další dítě nemá. Vrátí se.
Nepůjde to, Jochevet. Někdo promluví. Oni ho najdou. Děťátko, ale co tady dělá? Vynes ho na břeh. Ano, má paní. Hebrejský chlapec. Musíme ho předat vojákům tvého otce, má paní. Hned. Takové dítě se musí nahlásit. Je tak nádherný. Podívejte se. V mém náručí hned přestal plakat. Nechám si ho. Postavíš se příkazu faraona. A kde už by se mu měl postavit, když ne jeho dcera? Ale jak bude má paní to dítě krmit? Najmu si samozřejmě kojnou. Má paní. Kdo jsi? Jak ses opovážila sem přijít? Nevíš, že je to zakázáno? Znám ženu, která by ho mohla krmit. Je také Hebrejka. Víš jistě, že bude souhlasit? Ano, má paní. Výborně. Zaplatím jí. Bude pod mou ochranou. Má paní je dobrá. Mám ale podmínku. Až chlapec trochu odroste, přivedeš ho ke mně do paláce. Bude žít se mnou a stane se mým synem. Myslíš si, že ho ta žena i přesto bude chtít kojit? Jsem si jistá, že bude, má paní. Naše domluva platí. Pojmenuji ho Mojžíš, protože jsme ho vytáhli z vody. Bylo by lepší, kdyby zemřel. Otče! A ty, Miriam, utekla si beze slova. Málem jsme strachy zešíleli. Znám tvé srdce, Jochevet. Je to něžné, milující srdce. Až přijde čas a budeš ho muset odevzdat, roztrhne se na kusy, jako kdyby zemřel. Jsi dobrý muž, Amrame. Denně se modlíš, miluješ Boha, ale neznáš ho. Vidím v tom jeho ruku. Nepřinese to nic než bolest a zármutek. Má paní, chlapec Mojžíš. Jak krásný chlapec z něj vyrostl. Víš, že tu teď se mnou budeš bydlet, Mojžíši? Sama nemám žádného syna. Ty budeš mým synem. A já tě budu milovat jako tvá vlastní matka. Slibuji. Mojžíši, jsi povolán ke své matce. Ano, výsosti. Uvidíme se později. Budu tě následovat. Dobře. Skvělá podoba, výsosti. Opravdu fascinující. Řekni, nezničí ji časem deště a větry? Na stavbu byl použit jen ten nejtvrdší a nejodolnější kámen, vaše výsosti. Dost tvrdý, aby vydržel 1000 let? 10 000, výsosti.
Jak mám zůstat sticha, když vidím, jak faraon tyto lidi utiskuje? Utiskuje a zotročuje. Jsou to moji lidé. Ne. Za všechno, co mám, vděčím tobě, matko. Ale jak mohu zapomenout, že jsem se narodil jako Hebrejec a že mám bratra i sestru Hebrejce? Na nohy! Hni se! Hni se! No! Je mrtvý. Co se to tam dole děje? Je mrtvý, výsosti. Kdo ho zabil? Mojžíši? Zabil jsi ho ty? Jen jsem mu chtěl dát za vyučenou, výsosti. Za vyučenou? Život Hebrejce je snad cennější než Egypťana? Tohle nesmí zůstat nepotrestáno. Můj pán Mojžíš požívá velké přízně a pozice. Nevšak víc než zákon. Je to vrah. Zákon, výsosti. Ano, ano. Zatkněte ho. Zadržte ho. Heja, zastavte ho. Odežeň odsud ta svá prašivá zvířata pryč. Okamžitě. Nebo si je vezmeme. Jako cenu za vodu, kterou vypila. Můj otec tvému pánu za práva na tuto vodu zaplatil. Zaplatil? Určitou sumu ano. Ale to nestačí. Zaplatil to, co bylo dohodnuto. Možná, že by můj otec zaplatil i víc. To si ale musí dojednat oni mezi sebou. Okamžitě běž, děvče. Nebo si vezmeme víc, než jen tvá zvířata. Můj přítel má raději jiné maso. A je to silný muž. Nemohl bych mu v ničem bránit. Jak silný? Silný. Řekni svému otci Jitrovi, že můj pán požaduje za vodu vyšší cenu. Já a mé sestry jsme tvými dlužnicemi, pane. Jak se jmenuješ? Sipora. Sipora. Přicházíš zdaleka, pane? Zdaleka. A tvůj cíl je v nedohlednu? Žádný cíl jsem neměl. Až dosud. Bývaly doby, kdyby se byla tahle nula přede mnou plazila po břiše. Býval jsem midiánským knězem, měl jsem moc nad životem i smrtí mnoha lidí. Je to trik, že ano?
To drcení kamene. Je to podvod. A ne síla. Ano. Všechno je podvod. Jsem tě zavázán. Mé dcery jsou mi velmi drahé. Jsou mým bohatstvím. A po žádném jiném bohatství už netoužím. Je to pravda. Můj otec byl bohatý muž. Pamatuji si na krásný dům, v němž jsme žili. Na chrám, jemuž vládl. Na modly i lidi, kteří jim přinášeli své oběti, drahokamy a zlato. Toho všeho se vzdal? Proč? Stalo se to po matčině smrti. Viděl, že modly, které uctíval, byly falešné. Že tihle bůžci nemají moc. V tom má pravdu. Modly jsou falešné. Ale existuje Bůh Siporu. Pochybuji. Na nebesích panuje řád. Odkud pochází? Musí pocházet od Boha. Co může člověk vědět o Bohu tak mocném, že by stvořil všechno kolem nás? Nic! Moudrý muž, chce-li být šťastný, se musí spokojit s láskou ženy, radostí z rodiny a svobodou těchto hor. Mojžíši. Tady jsem. Jsem Bůh tvého otce, Bůh Abraháma, Izáka i Jakuba. Viděl jsem soužení svého lidu. Slyšel jsem jeho nářek. Vyvedu jej z Egypta a povedu jej do země překypujícím mlékem a medem. Pošlu tě k egyptskému faraonovi a ty vyvedeš můj lid z jeho království. Kdo jsem já, abych to dokázal? Já budu s tebou. Když přijdu k lidem a povím jim, že mne poslal jejich Bůh, a oni se zeptají, jak se jmenuje, co odpovím? Jsem, který jsem. Co když mi neuvěří? Co když řeknou, nebyl to Bůh, kdo promlouval? Ta hůl, kterou svíráš v ruce, hoď ji na zem. A teď ho chytni za ocas. Za pomoci takových znamení uvěří. Nemám ostrý jazyk. Chybí mi výmluvnost. Já budu s tebou. Naostřím ti jazyk a dám výmluvnost tvé řeči. Pane, já tě prosím. Zvol si jiného. Pošlu ti tvého bratra Aaron. Bude mluvit za tebe. Není to nebezpečné, otče. Starý faraon je mrtev.
a ani jeho dcera, která mne vytáhla z Nilu a kterou jsem nazýval matkou, už nežije. Musí mít. Tak, jdi. Žádáš mne, abych propustil tvůj lid. Říkáš, že to nařizuje tvůj bůh. Říkáš, že je mocný. Dokaž to. Ukaž mi znamení jeho moci. Vezmi tu hůl a hoď ji na zem, Aron. Trik výsosti. Kouzelnický trik. Zvíře je omámeno, aby bylo krotké. Sleduj mě, výsosti. Kouzelník udělá pohyb takhle levou rukou. Trik. Trik. Výsosti. Byl to jen laciný trik. Váš bůh nemá žádnou moc. Vaši žádost odmítá. Za to však tvůj lid zaplatí strašlivou cenu.
Na Egypt udeří hrozný mor. Vaši zemi postihne sněď. Sledujte boží zázrak. Ještě poznáte, co je boží hněv. Další kouzla, Mojžíši. Vezmi hůl a udeř s ní do vod Nilu. Vidíš výsosti? Žádná krev. Jemný, rudý písek. Pokud můj lid nepropustíš, aby se mohl modlit Bohu, můj Bůh na tebe a veškerý tvůj lid sešle ohromná hejná mizu. Co říkáš na tohle? Nejprve se Nil zbarví rudě. Potom přijdou ty strašné žáby. Jedno je následkem druhého. Potom hejna bodavého hmyzu. Naši bohové mají větší moc. Stavíš proti mému lidu a nechceš ho propustit! Zatmění slunce výsosti. Měsíc zakrývá sluneční svit. Nepotrvá déle než hodinu. Jak odpovíš teď, výsosti? Nepropustím váš lid. Nikdy ho nepropustím. Poslyš tedy boží slova. Půjdu po celé zemi egyptské. Každý prvorozený v zemi zemře. Od dobytka na poli až k otrokyni, která sedí u stavu. Dokonce až k samému faraonovi, který sedí na trůnu. Potom nastane tak strašlivý nářek, jaký ještě nikdy nikdo neslyšel. A nikdy už neuslyší. Před západem slunce musíte vzít svazek izopu. Namočit ho do jehněčí krve a pomazat jí obě veřeje i překlad. Bůh projde okolo vašich domů a nikomu z vás se nic nestane. Faraone, tvůj syn je mrtev!
Pak mi zmizí z očí! Nechte je jít! Nemohu. Můžeš. Směřují totiž přes poušť přímo k moři. Tak k moři. Ano. Hlupáci. Nevidí, že je to past. Se mohu postavit moci jejich boha. Jak se oni mohou postavit síle našich zbraní? Nevinná krev tvého syna křičí po pomstě. Zniče všechny. Výsosti. Mojžíši. Kolik, Josue? Obrovská armáda. Musíme se vrátit do pouště. Tam se jim postavit. Je to jediná šance. S mořem za zády jsme ztraceni. Egyptští bohové jsou také mocní, velmi mocní. Jejich pomsta bude strašná. Zničí nás! Faraon bude milosrdný. Ušetří nás. Vrátíme se zpátky do svých vesnic. Následujte mě! Neposlouchejte ho! Věřte v Boha! Jdeme domů!
Zůstaň při mě. Tento úkol vykonáme společně. Věřte v Boha a Bůh, Bůh nás osvobodí! Musíme důvěřovat našim bohům. Ochrání nás! Yeah!
Musíš vydat rozkaz výsosti! Musíme je pronásledovat! Pomsta! Musíme se pomstít! Vydej rozkaz! Rychle! Ano! Ano! Zničte je všechny! Když nebyla žádná naděje, když se ostatní odvraceli, když všude byla jen beznaděj, ty jsi se držela víry. Běžte odsud. Děti. Otče. Slyšel jsem o zázracích, které jste ty a tvůj bratr vykonali v Egyptě. To už se dostalo až do Midianu. Až na konec světa, řekl bych. Byla to jen kouzla, jitro, samé triky, muselo to tak být. Pochybuji. Ano. Zákony, které si pro sebe vytváříme my, jsou povrchní a slabé, rychle zanikají. Ale zákony, které pocházejí od Boha. Od Boha, jitro? Ano. Takové zákony od Boha přetrvají už na věky.
jdu nahoru. Pamatuj, nikdo se k hoře nesmí přiblížit. Nikdo. Neboj se. Bojím se, že to bez tebe po mém boku nedokážu. Dobře, já si s Aaronem promluvím. Co si přeješ? Kde je Mojžíš? Proč se ještě nevrátil? Však on se vrátí. Ten jeho Bůh ho opustil. A on opustil nás. Ne. Teď se nám bohové Egypta pomstí. Vy blázni! Bůh rozdělil samotné moře, aby vás zachránil. Jenom díky němu z kamení příští voda, kterou můžete klidně pít. Poslal nám svou manu z nebes, abychom měli co jíst. Jaké další důkazy moci potřebujete? Kde je Mojžíš? Tak kde je? Neodpovídáte. Nedokážou odpovědět. Musíme postavit modlu, abychom usmířili egyptské bohy. Nebo budeme zničeni. Ne! Počkej. Ne! Ne, poslouchejte mě! Počkej! Kde seženeš tolik zlata na modlu? Přece od lidí. Až budete mít zlata dost, vraťte se. To je špatné. Lidé se zlata nikdy nevzdají. To mi dá čas. Musíš to okamžitě zastavit. Zastav to. Toto je Boží zákon. Boha, kterého jste zneuctili! Pane můj Bože, je to tvrdohlavý národ.
ale z hlouby své duše se k tobě modlím, abys nám odpustil naše nepravosti a naše hříchy a uchoval naše dědictví. Pane, našel-li jsem přízeň ve tvých očích, modlím se k tobě, abys jim propůjčil svůj zákon. A pokud ne, nevymaš je, ale mne z knihy, kterou si napsal. Toto jsou Boží přikázání. Nebudeš mít bohů jiných přede mnou. Neučiníš sobě žádné modly. A nebudeš se jim klanět a nebudeš je ctít. Nevezmeš jméno Hospodina Boha svého nadarmo. Ostříhej dne sobotního, abys jej světil. 6 dní pracovat ti budeš, ale 7. den patří Hospodinu. Cti otce svého i matku svou, abys dlouho živ byl a všem bylo dobře na zemi, kterou ti dám. Nezabiješ, nespácháš cizoložství, nepokradeš, nepromluvíš proti bližnímu svému křivého svědectví, nepožádáš manželky bližního svého, ani domu bližního svého. Ani služebníka jeho, ani jeho stáda, aneb čehokoliv z těch věcí, které jsou jeho. Proč jsme putovali pouští 40 let, Jozue? Protože se lidé bouřili proti Hospodinu. Ano, lidé zřešili. I já jsem zřešil. Když ke mně promluvil Bůh v Midianu, z keře, který hořel, ale oheň ho nestrávil, dostal jsem strach. A za to tě nyní trestá. Ano. A je to spravedlivé. Přijímám. Nemohu jít s vámi. Ale kdo nás povede? Ne. Nejsem toho hoden. Je to Boží vůle, Jozue. V českém znění spolupracovali Petr Pelcer, Jaroslava Brousková, Daniela Bartáková, Radka Malá, Lucie Kožinová, Kristýna Jelínková, Jakub Sajc, Pavel Rýmský, Bohdan Tůma, Stanislav Lehký, Zdeněk Hes, Ernesto Čekan, Jiří Zavřel, Filip Švarc, Martin Stránský, Luděk Čtvrtlík, Jiří Král, Jana Vacková, Jiří Ackermann, Karel Sýkora, Zuzana Pultrová a Hana Krtičková. Pro Hallmark vyrobilo studio Impala.